učilem. Ono se taky může stát, že se nedožiju příštího rána, ale to říkám velice nerada, teda tohleto. Tak mě nedojímejte moc. Já už nemám tolika sil, víte, no. A teď mám ještě vzít tohleto do ruky. To je tragédie, no. Ano, já tam přijdu, počte. Je mi velkou ctí, no, že právě tobě můžu tohle poznat. Těžko bychom spočítali všechny ty role, které si odvedla pro miliony diváků. To ano, děkuji vám, drazí autoři. Ano. Děkuji vám, že jste měli takovou trpělivost. Ale opravdu s velikou radostí to předávám a přeji, aby těch rolí ještě bylo dále, stále hodně a potěšili diváky tak jako až dosud. Tak tady to je pozor, je to skutečně těžké. To je jako když se kouknete po Vánocích na kouli na vánoční strom. Tím to nechci zkazovat, ale teda musím říct, že je to nádherné. Z druhé strany ovšem je to taky zajímavé. Dámy a pánové, devátý člen Dvora Slávy, Stella Zázvorková, Gustav Opustil. Ano, tak já půjdu dolů zase.